Ahoj kamarádi a přátelé, tak jsem dneska byl nakoupit v Lidlu, tady John Mariánek mi poradil, že Lidl věci jsou úplně největší svek a mají teďka aksičku, jako jo, takhle koukejte, Lidl ponožky, ty vole, to prostě chceš, to musíš mít, jo. Pak dál tady, Powerbanku mají v akci, ale ta není lidlánská, ale koukejte na to triko, ty pičo, ty vole, Lidl, prostě to je svek největší, jako jo, to každý chce, to se nosí v Americe, že jo, nosí to John Mariánek, takže to prostě musí nosit každý. A ještě kráčasy k tomu, koukejte na to, ty vole, takovýhle kráčásky, prostě k tomu triku budou ládět úplně nejvíc a k těm ponožkám. A teďka potřebuji senat ještě tenisky, jako nosí John Mariánek, protože mi říká, že v Americe to chce každý tohleto a tam to nemají. Takže kupujte Lidl, Livergy věci, jo. Tady to, koukejte na to, kde je to logo Lidl, ty vole, nikde, že jo. No, to na sobě nemá logo, ani má, tady máte logo. Tady máte logo Lidl. Tohle kupujte, to je úplně the best. John Mariánek a Steven, tyjo, Šrámek, tohle to nosej, takže to musí nosit každý.